Tak Megina je bot. Nevím proč. Jsem laní hodnej. Takže Wave of Attunement. Survíci poblíž dropnutých itemů bude vidět jejich aura. Franklin Demise, když ho někoho drbnu po keboli, tak mu seberu item, hodím ho na zem. Unforeseen, nebudu mít terrorradius, což potřebuju. A Nurses Calling, tak teď uvidím auru survíku, který se healujou. Oh, Raccoon City! Skvělá mapa na tenhle ten build, dámy a pánové, to bude masakrozní. Asi je trošku nechám, trošku si s nima pohraju, malinko, tak decentně. Protože jinak mi utečou. Tak dáme sem bordel, to samý i na schody, protože tam chodí strašně rádi. Vždycky, když máte ten Rites of Judgment, ty dráty nabitý, tak je doporučuju používat. Že jinak mám souk prdu. Ten vypadal na Springburst, tak jsem... Víte, jak vidím jejich auru? Když ten item dropnutej. To zpátky od té palety, se mi zdá, bylo jasný. Easy readable. Je! To je nějaká rychlá. Tak, ten item je tam teďkon dropnutej. A já vlastně, pokud bude někdo poblíž toho itemu, to znamená ten generátor mám actually pohlídaný tím itemem. Tak, teď nemám terror radius, takže nevědí. Já chci to tvoji baterku, pojď sem. Oh, free paletka. Vidíme jí auru, vidíte to? Stalky, já potřebuji dát ty medičko, ale. Když počkej, Franklin se stavuješ už i na M2, ne, nebo jenom na M1. Ona se tam schovala dozadu, nevadí. Jsem mi nechal utíct, teďkon se mi možná směje. Vidíte, jak ten item červená. Pojď po mně bílej, teď červená, to znamená, že už je prakticky skoro vyplácaný. Podle toho vidím, jak moc je ten... Ona skočila dolů, asi jo. Sketchmarky byly takový nahoru dolů, asi jo. Whatever. To viděli jste to, má balans, ne? On skočil dolů a neměl vůbec žádný to postih skoro. Dobře ty. Smike? Gratuluju. Tak ještě Aidu, bychom potřebujeme ještě hitnout nějaký dobrý item někde poblíž nějakého generátoru. Tam ten mi koukám asi sebrala. Tam byla Aida, ale to mě zajímá. Outplayed? No, tak to bylo outplayed, no. Kejve jakože ne, no, ale to se dá dělat, kouka. Sebrala jsi mi můj item. Tak my kopneme generátor, budeme mít zase, nebudeme mít terror radius. Tak. Tak, nemáme terrorec. Bohužel mě asi uvidějí, když poběžím tady. Jo. Tak, Megina je bot. Nevím proč. Jsem laní hodnej. Cíl. Tam najednou zmizely sketchmarky, to bylo sus. Skočilo, má asi fakt ten balans, čověče. Tyhle vidím sketchmarek, jak... itemek. Item, free item. Škoda, že nemám ten terror radius pryč. Kurva, jsem dělal ten dva, ale... Vy mě slyšej. Unforeseen je dobrý, ale... Co tady nějaký item někdo vyplácal, koukám. Vidíte, jak je stalkuju, chuligány. Už jdu. Too slow. To bude druhý gen hotovej, jsem na nějaký hodnej. Už to přestal obcházet ty hajzliku. Ty máš boil over dokonce, dostal. Ne, vlastně ne, to není random, jsem blbej. Tamhle je vyplácaný item, škoda, že není nějaký gentar, že bych tam přišel sneaky peeky. Musím jí skočit na hlavu, holce. No vidíte, tam je nahoře další item, takže ji vidím dole. Netrefil jsem jí, to nikdo neviděl. Co jsem, že projev okénko. Chyba. Paletka dropnutá instantně. Tady nahoře je taky item, takže vidím, že tam je. Kde je? Už ji nevidím, že daleko. Fengmino, stůj nebo vystřelím. Paletka.
Ty vole, nevadí, dropnem to. Chci mi překvapit tím, že pojďme nám. Tamhle se koukám, ona se škrábla dole, děláš si stranu. Chtěla to dropnout. Já víš, že mám Franklina. Ty máš taky balanc, viď? Ty bych natrefil východ. Tak to si děláš prdel. Zkusil jsem to. Jo, ty jsi mi nakonec přišla naproti. Ty vole, normálně failím to. Vidíte to? To trolí. Ten Viggo. Máme běží jeden. Chcela kopnout ten gem. Ty vole, na ně nedošách. Tam lucky. Trošku moc daleko. V paletě. I see you. Imagine. Just imagine. Pojď se říznul. Takže je tady. Ty vole, to měl za prdelí, jak šili. Kurňa, fanouš. Kam jdeš? Dávaj mi zabrat, ten blhát. Dávaj mi zabrat. Co dobrý, co dobrý. Co dobrý. Ale já jsem lepší. Doufám. Ty vole, to jsem přesně nechtěl dobrčit. Another gen done. To ty skočíš taky dolů. Ty vole, jak mě džukla potvora, ne? Jsem mrcha. Jo, to byl řezanec až někam do prdele. To jsme nikoho viděl, to byla brána, ha? Co jsem neviděl, jaký tlačítko to je? Tak, já musím pošefovat geny, tam jsou koukám dva nahoře a jeden vzadu. Však by ještě nebyla v tom, jo. Ještě nevysela, vidíte to. Tak, teď si mám unforeseen. A tamhle nikdo není u toho genu, takže jediný, kde může být někdo na genu, je tamhle. Jdem tam. Surprise! Panikařil jsem. I panicked. Got it. Tak, tak jsem říkal, jediný, kdo může někdo být, je tady. Tady nemám žádný item, to škoda. Unforcí mám bohužel na cooldownu, ale někdo tu byl. A poblíž generátoru, jinak ty dráty mizej. Mějte na paměti. Jeden byl dáme nahoře a já půjdu dáme nahoře si to zkontrolovat. Tyvo, tady nikdo není, počkej, tady mám taky item. Tady mám taky item, takže jediný generátor, který mám ošifovaný tamhle. God damn, těžké, těžké. What? How dare you? Mrška jedna. Ty už jsi tu zase? Yes, sir. Nice hit. Ježišmarja. Ak se mi hitnout, možná bych to stihl. Je! Yeah. Cenzura. The final judgment. Nevšiml jsem si. Hey, babet. Já budu lhát, počím se. Vidíte, jsem to dlouho nehrál, ty trfovačky moc nejdou. Má ten balanc. Ty vole, já jsem myslel, že skočí dolů, no. Máš ho nebo nemáš? Má. Ty vole, já to znamená do místa, kde nejsou žádný generátory.
Jsem myslel, že mě chceš nějak odrbat, ale koukám, že ne. Bej do toho okna, ne? Já ten generátor už nemůžu action nakopat. To jsi stan lucky. Vlastně zamotala kebulej, holka. No ty jsi totiž bot. A? Unlucky. A tak třeba šla ke gejtě, že jo? Jestli uteče, tak dobrá práce. Bojlo, já měl balance landing, tam vytvořil hájzel, litečko, tam měl kucel adrenalin.